Soto, je m'en bénisse. Et ma sœur à Cuba. Voilà, c'est posé. Tak, už bych se mohl koupnout, jestli to tam je. Pořád to tam není? Nevěřím, že bych neměl peníze. Se musím koupnout na výpis. Co to je? Co to sakra? Jsem bez peněz? Cože? Jako vážně? Ježíš, si budu muset půjčit zase. No dobře, takže komerční banka. Tak tady si máme půjčka. Kolik? 100 tisíc. Půjčit zpátky 3 500 týdně. Tak. A je to. Dobrý den. Dobrý den, telefonu Marek Novák. Chtěl bych se zeptat, dokdy musím zaplatit splátku na účtu číslo 19 poblka 95842445 42. Vaše splátka, která činí 120 000 korun, musí být uhrazena nejpozději do neděle 19. prosince. Aha, děkuji. Naschledanou. Naschle. Sakra, co teďka budu dělat? No nazdar, kamaráde. No nazdar. Co potřebuješ? Nechtěl bys si ke mně trošku pokavit? No, myslím, že teď by se to nehodilo. Mám trošku problémy. Ale pojď. Zasmějeme se a pokecáme. Vážně nevím. Myslím, že bychom se tam tak moc neužili. Ano tak. Když budeš chtít, tak se to můžeme povykládat. Ona přijdeš na jiné myšlenky. Dobře, tak já přijdu. Super. Tak kdy? Tak třeba v 7. Dobře, budu tam. Tak čau. Čau. Děkuji. A zdraví. A zdraví. Slouží. Tak co? Neříkal jsi, že máš teď nějaký ty problémy? No víš, půjčil jsem se od banky a nemám jak to splatit. Aha, a kolik? 100 tisíc. 120 s úrokama. Ty krása. A to hodláš teďka jako splatit? No to právě nevím. No já ti nemůžu půjčit, že jo? No to však vím. Tak musíš to asi získat nějak jinak ty peníze. Tak zkusíme na něco přijít. Tak já si asi půjčím od lichváře. No počkej. Půjčit si další peníze ještě od lichváře? To jako není žádná sranda, že jo? Ale nechci skončit na ulici. Jak myslíš, jak do toho kecat nebudu?
Marek Novák, s panem Pokorným. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se. Nebudeme to zdržovat, přejdeme rovnou k věci. Dobře. 150 tisíc, přesně. Není třeba si to přepočítávat. Dobře. Půjčil jsem vám 150 tisíc, do vás chci vrátit 185 tisíc. Dobře. Na shledanou. Na shledanou. Kapio je dneska? 27. A dokdy jsi měl vrátit ty peníze? 24. A kde máš? Nemám. Jak chceš?